za 23letým Danielem Křečkem jsme se vydali do Plzně. Zde žije se svojí přítelkyní Kristýnou. Danielovi se stala osudnou nehoda v jeho 16 letech. Tehdy vylezl se svým kamarádem na odstavený vlak a tam ho zasáhl elektrický proud. Od té doby bojoval o svůj život. Přátelé, kamarádi, nová naděje, tentokrát jsme, ať to řeknu správně česky, v Plzni. A mám tady mladý pár, já začnu u Týny, protože se říká, že slečny mají teda přednost, i když příběh je o tvém milém, o Danielovi. Dane, ahoj. Ahoj. Jsme u vás doma. Jsme u vás doma, je to taková idylka, je tady naklizeno, chybí tady váš pes. Jo, přesně. Předtím tady byla ale naše Barča chviličku, ta se teďka venčí. Tvůj příběh. Ten tvůj příběh je díky platformám třeba Donia nebo Novinek už znám. Nicméně je pravda, že jsme tady dneska taky. Nejsou to ty urgence, které byly kdysi, když byla sbírka. To už jsme si říkali, na tu jsme se nějak nedostali. To se omlouvám. To se nic neděje. Prostě to nešlo. Ale teď jsme tady. Zvládli jsme to. Zvládli jste to a zvládli jste to na jedničku a já se o to odrazím, protože to je přesně ten vozík, mám mu říkat, je to vozík, nebo je to posouvadlo, nebo je to UFO nějaký, jako raketa, už jako, na to jste tenkrát vybírali peníze, je neuvěřitelný, co dneska dokáže technika, teda. To musím říct na začátek a říkám to teďka hlavně lidem, protože budou sami přemýšlet, co to všechno umí a my jim to ještě později vysvětlíme. Nicméně teďka mě zajímáte vy dva. Daniel, Týna. Dane, já se musím vrátit, ale úplně do tvých 16, to ti bylo 16, 16. Když jsi dělal blbosti s kamarádem tady v Plzni. Mm-hmm. To se vlastně stalo tenkrát. Já vím, že to je příběh, který už si musel říct mockrát, ale ta autenticita z tvých úst bude asi správná. Tak vlastně to byl normální den jako každý jiný, že jsme s kamarádem dostali nápad, že bychom zajeli tady do Plzně, do obchodního centra do Plazy na jídlo k večeru. No tak jsme všichni jeli. S tím, že vlastně většina si dávala KFCčko a my vlastně s Matým, s Petrem jsme si dávali v Čínu. A jelikož jsme na tu Čínu čekali díl, tak všichni jeli autobusem zpátky a my jsme museli počkat na jídlo, takže my jsme jeli vlakem, jedin my dva. No a tak jsme šli společně pak, když jsme dojedli jako na vlak, na nádraží. No, měli jsme nějaký čas k dobru, tak jsme samozřejmě vymýšleli kraviny, tak nás napadlo, že bychom si mohli udělat fotku na odstaveném vagónu, který tam byl. A tak jsme se na tom dohodli, no, tak jsme vylezli nahoru. Maty mi podal telefon, abych ho vyblejsknul, no, a jak jsme tam byli oba dva v podřepu a zvednul jsem se s tím telefonem, tak jsem dostal obloukový výboj a od té doby úplně černou, už si nepamatuju nic, no. Když jsi spadl dolů z toho vagónu, ty jsi hořel, že jo? Z vyprávění toho Matyho tak říkal vlastně, že to byla rána jak z granátu, že ho to úplně oslepilo, že neslyšel, neviděl, pak mě hledal hned, no, našel mě tam, že jsem spát a všechno na mě hořelo, tak to hasil rukama, no. Pochopil jsem správně, že Maty vlastně vyvázl úplně bez ranění, úplně v pohodě. Jo. Si to odnesl ze vším všude. Mm-hmm. Teď udělám malou přesmyčku. Je Maty dál tvůj kamarád? Ano, jsme pořád kamarádi. To super. Pořád takže se vídeme. Takže tě držel i v tom blbým, co potom následovalo. Jasně. To, co následovalo, bychom mohli popisovat, ale samozřejmě těch věcí je spousty. To bychom tady byli hodně dlouho. Potom se přidávaly další věci, protože ten tvůj stav, tak jak tě vidíme teď, tak ten není úplně hned, ten autentický po tom výboji vlastně. Ono se to přidávalo postupem let. Jo. Dneska je ti 23, ano. To znamená, je to 7 let života jinak. Týno, teď musím na tebe, protože ty působíš hrozně mladě. To znamená, já vím, po mně pořád chtějí všude občanku, kamkoliv jdu. Ale rozumím tomu tak, že to zdání klame, že jsi fakt jako dospělá holka. No to je jasný, že jsem. Jasný. Za měsíce mi 24, i když jsem mladší. Jsi mladší dokonce. I když to opravdu nevypadá, tak opravdu už mi 18 bylo. A já se teďka ptám hlavně z toho důvodu, protože to člověka napadne. Vy jste se znali už tenkrát v těch 16? My se známe vlastně od školky, takže vlastně úplně celý život.
Takže opravdu celý život, no. Jsme chodili spolu do školky, základky jsme měli hned vedle sebe. Už vy víte, kam teďka mířím, protože já se chci zeptat, kdy začala vaše love story. Tak jestli tenkrát? Můžu říct, nebo jestli chci říct ty. No, tak vlastně ve školce mě Don žádal o ruku, přišel s prstínkem, že mi ho nasadí, já jsem ho vzala, odhodila jsem ho pryč, že ho nechci, ono se bylo odolhu jiný holce. No a od té doby prostě, tak jsou na něm naštvané a to. No pak jsme vlastně na základní školu chodili vedle sebe, Dani mě strašně chtěl furt, já jsem říkala, já nechci, já jsem na to furt naštvaná, jo, prostě to. Prstýnek jiné, prostě to je jasný, to si holka pamatuje. No a pak jsme se asi 10 let možná, tak jsme se vůbec nebavili, nenapsali jsme si nic a já jsem pak vlastně viděla, co se Danovi stalo, jak jsem začala sledovat ten jeho příběh. A mám takový pocit, že to byl možná jako osud, byla jsem s kamarádkou v Liberci. A koukala jsem na Instagram, prostě normálně po večerech, každý kouká, že jo. No a viděla jsem, že je Dani online. Říkám, tak já mu napíšu, jak jsem mu psal, ahoj. No a to bylo vlastně v době, kdy Dani přemýšlel, jestli tady vlastně na světě to pro ně má ještě smysl. Už to bylo vlastně, bylo to takový, už tady prostě nechtěl být, když to řeknu jako upřímně. A já z čistého sna se mu napsala a já prostě do dneška nedokážu pochopit, proč jsem to udělalo, jestli byly nějaký možná vyšší síly, nebo nevím. A Dani si řekl, že tomu dá ještě šanci tady. Takže následoval asi 3hodinový prostě telefonát, FaceTime, kdy jsme se volali asi do 4-5 do rána. A pak jsme se vlastně začali tak nějak bavit, Dani za mnou začali jezdit, začali jsme spolu trávit jako čas a vlastně mě ani jako nějak nikdy nenapadlo si říct jako a zvládnu to, nebo prostě co budu jako dělat. Nikdy mi to nějak nenapadlo, prostě já jsem ho brala úplně normálně takovýho, jaký byl dřív. A nikdy jsem se jako nestrachovala nějak, jakože, protože on je prostě pořád stejný kluk, jaký byl, jenom mu prostě kousek chybí. Já ho neberu prostě jako nějakýho, jo, musí to člověk tak brát. Kdybych si říkala prostě, jak je to strašný, že jako je chudák třeba, tak zase to pro mě bude třeba těžší. Jasně, no, takže v tom není lítost. Není v tom lítost. Není v tom lítost, je to prostě parťáctví. Člověk by s partnerem ani z lítosti podle mě dlouho být nemohl. To si myslím, že by to tak mělo být. Já kdybych ta lítost tam byla, tak já bych taky nedal. Já nemám rád, vlastně. Nemám rád lidi, co mě litujou. Jasně. No, já jsem si všiml za těch pár okamžiků, co tě známe, tak ty nechceš být ani moc šetřený, ty všechno sám, takže proto máš i to tvoje vozítko, teda, který ti pomáhá ve spoustě věcí, což je vymoženost geniální a mě je líto, že s tím neumí pomáhat pojišťovna, že jste museli prostě zhánět. Je to škoda, přál bych to každému. A prostě máte to ze Švýcarska. Nicméně to je realita. Zase se říká mládí vpřed a máte život před sebou, takže těch věcí vás ještě čeká. Přiznejme si asi spousty. Když vezmu, mám osvětleno, je starší, ty jsi vlastně takový zajda mladý, že jo, takže to je fajn. Jak vypadají vaše dny, jako teď myslím takový ty naprosto normální, když chcete být aktivní? Jakože se nemusí do školy, do práce, nikam, já nevím, jestli chodíš do školy ještě, nebo chodíš do práce, už pracuješ. Takže je to takový, jakože spolu trávíte co možná nejvíc času? Mm-hmm. Snažíme se určitě trávit co nejvíc času, protože to je vždycky vzácný, že jo, být s tou svojí druhou polovičkou, co nejvíc to jde, protože nikdy člověk neví, co život přinese a jak dlouho tady ještě třeba ten daný člověk bude, protože když si to řekneme popravdě, tak prostě Dani není zdravý člověk, jo, musíme si tak říct, protože občas má nějaký problémy. Taky jsem s ním na nějakou dobu zůstal doma, protože mi řekli, že vlastně pokud se o něj nebudu moc postarat vlastně s tou danou situací doma, budu muset být v nemocnici. Rozumím. A já jsem řekla, tak to v žádném případě prostě bude doma a já to zvládnu. Takže to už je odpověď na otázku, člověk nejde do práce, ale je doma prostě třeba kolikrát. Přesně musí, tak. Musí zůstat. Takže prostě se ze mě stalo vlastně taková zdravotní sestra, ale jako nevadí mi to. Já jsem ráda, že prostě může být tady se mnou, že nemusí někdo ležet v nemocnici prostě. Já bych osvětlil, o co jde. Já jako normálně bych
problém neměl, že by jako se musela o něco starat, ale já, jelikož jsem seděl špatně na tom vozejku, co jsem byl na mechanickém, tak jsem si rozdrtil obratel. A od toho obratle, jelikož to není operovatelný, kdyby mě odevřeli, tak už by mě nemuseli jako sešít zpátky, že jo? Což jako si řekneme, to tak je. A jelikož se to nechalo spontánně, tak se mi udělala píštěl, přes tu píštěl něco vytejkalo, abces, a už to kočírujeme pomalu 2 roky s tím, že jako musím zaklepat, že už, se to zvládá. Už je to lepší a lepší. Dřív to bylo fakt jako, že to vytýkalo třeba fakt hodně, no to, ta starost o to bylo fakt těžké. Jasný. A teď už je to fakt jako, že se to, a tak je to zmírňuje a zmírňuje. Vlastně a tím vším, jako, že je to, je to tou starostlivostí, zase když to řekneme normálně. Danem, my popisujeme věci tak, jak jsou, aby si je lidi vlastně mohli představit, protože řekněme si zase na rovinu. Lidi na vozíčku potkáš v životě hodně. To je prostě realita. Jsou to malí děti, jsou to dospělí lidé. Člověka, kterýho potkáš v takové situaci, jako seš ty, těch už moc nepotkáš. Co je vlastně nejtěžší pro tebe? A teď beru takový ten moment, kdy ti vlastně museli vzít první nohu. A pak si asi věděl ty informace, že to bude pokračovat. Co to vlastně dělá s člověkem? Týna říkala sama, že jsi byl před rozhodnutím, jestli to pro tebe má tady na světě smysl, nemá smysl. Já si vždycky myslím, že člověk by měl bojovat do té poslední chvíle. Na druhé straně si dokážu živě představit, že člověk, když někdy obtěžuje už sám sebe, nechce obtěžovat ty druhý. Je to tak, no. Takže co bylo pro tebe to, to nejhorší? Tak jako... Byla to ta první noha? Největší ráno bylo, když přišli po těch 14 dnech a dali mi vědět prostě, už se nepostavíš na nohy, no. Tak to byla asi ta největší ráno, no. Jasně. Pak vlastně to, jakoby, když už přicházel ten postup, jako kdy už mi brali ty kousky toho těla, tam už se člověk bál jenom toho, že to nepřežije, jo, tam jako jasně. To, že o to přijde, když už to nefunguje, tak... Takže vždycky mám to chápat, tak další narkóza, další probuzení, další část těla pryč. Mhm. Teď vypadáš strašně fit. Ty už, když jsi nás vítal s Týnou u domu, tak to bylo skvělý. Vlastně máme i záběry, kdy ty se přesouváš z vozíku prostě tady na kanapíčko. Je to jako neuvěřitelná vitalita, neuvěřitelný pohyb. Ty jsi říkal, že pro tebe je strašně do budoucna důležitý pohyb. Proto se vybírají peníze i teďka vlastně na kolo, že jo? Vlastně to chápu dobře. Do budoucna to budou třeba další nějaký rehabilitace nebo sportovní náčiní, udělat si doma třeba posilovnu nebo něco takového. V čem je to vlastně důležitý? Je to v kondičce? Tak udržovat ty ruce, to je vlastně číslo jedna, abych s ním mohl fungovat ta síla, protože ono dostat se třeba do vany a vyléze z ní z toho dna těma rukama až nahoru, tak... Je... Teď se budu zase hloupě ptát. Já už to vím, ale potřebuji to zopakovat tak, jak to je vlastně pro všechny lidi. Ty nejsi asistentkou, jestli to chápu dobře, protože vlastně Daniel spoustu věcí opravdu zvládne sám. Nedá se říct, že bych byla asistentkou, ale... Jsem takový pomocník. Musíš být na blízku. Jo, tak. No, jako jo, je to lepší vždycky. Jasně. Kdyby náhodou něco mu uklouzlo, nebo tak je vždycky lepší, rozumím, když jsem tam. Zase je pohodlnější, když tě někdo utírá osuškou, než kdyby se musel utírat sám. To chápu. Ale sám se utřu ze předu a zezadu potřebuji otřít, no, ale jinak jako to je to nejmenší, jo. Jasně. Co je nejtěžší, co je nejsložitější pro vás dva, když to vezme teďka technicky? Nejsložitější? No, já si myslím, že naložit auto, to trvá nejdýl a je to největší, jakoby máš na té rampě furt 1 150 000, a když tě spadne, tak je to
špatný, protože já budu jakoby omezený, že nebudu moc jít ven, nebo tuto, že jo? Jakoby, já mám strach, protože se to pořád učím a ono je to docela jako složitý, protože ten ovladač vlastně je jako na Xbox. Jasně, nebo to, joystick, tak, prostě, joystick tak, prostě. Joystick, ano. Takže pro mě je těžký tam ten vozík dát prostě rovně. Takže mi to trvá a potom se bojím, že prostě s tím něco udělám, nebo nedej bože, mi to prostě spadne. Uh-huh. Teď ten mi prostě vynadá, že jo, teď mi tady bude nadávat, že jako se nedostane ven, že nic, teď budeme muset zase řešit servis tamhle, takže se to mám vždycky strach, takže já tam vždycky stojím, úplně se klepu prostě. Abys to dokázala. Ne, teď mi to trvá prostě půl hodiny, takže my než se někam dostaneme, tak to je prostě... Takže vyjíždíte vždycky patřičně ráno, abyste někam dojeli. Jo, jo. No tak ono, když to řeknu hloupě, tak vy do svého auta nakládáte druhý auto, že jo, jako když to tak vezmu. Jo. Jo, je to takový, já tomu teda říkám měsíční vozidlo. Já už jsem tomu dal přes dívku, protože ono to bliká, svítí. Nevím, jestli to ještě mluví nebo něco. Má to i blinker, má to i zpětnou kameru. Co se mi na tom líbilo nejvíc, a to teďka dávám spíš jako takovou humornou vsuvku, když tě chcem mít týdna dost, tak ti zezadu vytáhne baterku a sedíš. Jako, jo, to je... To, už to někdy udělala? Jo. Já to mám i speciální tlačítko, který stačí vzadu zmočknout a nejde do toho prout. Jo, takhle. Takže nemusí ani baterku. Jo, tak vidíš, tak to je hrozně hezký. Danieli, co tě čeká do budoucna? Teď myslím ale po té zdravotní stránce. Jaký jsou vlastně tvoje vyhlídky, co říkají lékaři? Protože asi chodíš na pravidelné kontroly, že jo? Tak nějak, no, snažím se. Aha, takže ne. No, jako jo. Já se dívám na týnu, takže měl bys chodit častěji, ale nechodí. Měl bych chodit častěji. Teď, jak byl ten covid, tak jsem tam byl míň, jo, abych řekl pravdu, ale předtím jsem fakt chodil jako to. Jinými slovy, když jdeš k lékaři, víš, že ti něco řeknou, najdou a podobně, když tam nejdeš, tak ti nic není. Jo, přesně. Jdeme tomu. Máš úplně stejnou úvahu jako já. Takže, což se nelíbí určitě týně, protože holkám se tady ty věci nelíbí, ale... Já už do toho nemluvím, protože jsem zjistila, že to je zbytečný. Hmm. Tak jako vyhlídkově to mám dobrý, jako se drživej lidi, jako já třeba 70 let, jo, 60, 65, takže... Není důvod, aby si nežil. Jasně, no, takže tak. Když se o sebe budu starat patřičně, jak mám, tak sportovat a zdravější jíst, pít. Teď jsem chtěl říct, jestli existuje, ale to jsi mě vzal vyloženě z úst. Existuje nějaká životospráva, která je ti doporučená tak, aby si fungoval lépe a nebo naopak, když si dáš prostě knedlo vepřového zelo, dáš si knedlo vepřového? Jako, samozřejmě se rád můžu, ale tak zase jako pro každého by bylo lepší. Jako nemám nějakou speciální dietu. Nemáš, nemusíš. Ne, ale... Nemusíš skrz vnitřnosti nebo podobně, jako nemusíš nic, ne. Nic řešit. Ale zase sám pro sebe jako... by bylo lepší, kdybych jako je typ, no. Já jako nemůžu říct, že jim úplně špatně, ale zase, když prostě mám na něco chuť, tak jako proč bych si to nedopřál, že jo? To je hezký. Jako proč ne, že jo? Moje babička vždycky říkávala, člověk žije jenom jednou. Je to tak? Co si nedopřeje, o to se ošidí. Vezmu ale teď úplně jiný střih, než se rozloučíme v tom našem povídání. Máte někdy čas chviličku sami na sebe? Takový to zavřít se v koupelně? Nebo... Tam jsme se nevešli. V posteli většinou večer vždycky, no. A jeden třeba usne a druhý je vzhůru ještě, nebo... Ne, my jako nedokážeme usnout bez sebe. Musíme jako prostě jít do postele prostě spolu, já bych třeba nemohla jít sama, nebo to. My musíme jako usínat stejně a... Prostě máme rádi jako se svou pod peřinu a teď prostě jako si povídat prostě o životě, prostě všechno probíráme, strašně jako plánujeme do budoucna. To je super. To úplně jako jaký tak... máte plány? Co chcete? Cestovat? Spoustu plánů. Tak ten úplně co chcete. Tak chtěli bychom podnikat určitě. Fakt? Já bych chtěla mít prostě, nevím, jestli to můžu říct. Můžeš. Stánek s kávou. To je krásný. Je to můj sen už asi 3 roky, zatím nebylo možné to nějak zrealizovat. Dany plánuje opravovat telefony, že je na tom učíkovnej. Takže... Už amatérsky opravuju, no. Takže zvládnu na iPhone. Zvládnu na iPhone cokoliv vyměnit a tak. Takže jako... Chtěli bychom určitě cestovat. Proto je taky vlastně důležitý, aby Dan začal sportovat, aby si posílil ty svaly, protože vlastně v tuhle chvíli, když někam jedeme dál,
stočí do Prahy, tak večer má horečku prostě. Je unavený, vysílený. Slovou horečku, jo, prostě do toho se většinou přidá močové infekce, jak se to všechno spojí. Je unavený, odříznutý třeba na pár dní. Takže vlastně i v tom cestování bude super, když on bude sportovat, bude na tohle připravený, do toho letadla všechno a třeba jen tak ho jako něco nerozhází. Vím, jak chodíte spát spolu. Vím, že se zachumláte pod peřinu, plánujete, to už jsem všechno slyšel. Přesto všechno si všichni určitě dokáží představit, a já si to myslím podle sebe, že existují chvíle, kdy člověk buď nemůže usnout, nebo naopak usne a probudí se v noci. Co je v tvých myšlenkách, když se probudíš v noci, máš vedle sebe Týnu, která hezky odfukuje, v klidu spí? Tak jsem spokojený, vděčný. A teď zase naopak. No, tak záleží, jako, jakou mám náladu. Občas, když chrápe, to... tak jsi stekla. Protože se nevyspíš. Přesně to. A když nechrápe? A když nechrápe, tak jako mě se teda upřímně jako nestává, že bych jako se zbudila v noci, jo, ale občas se zbudím dřív ráno, občas to tak jako pozoruju a říkám si prostě, jak je skvělý, že je to psychicky silnej. Že neznám jako člověka, který by byl až tak moc silný a pořád se dokázal smát a úplně normálně jakoby fungovat. To je hezký. Že třeba já, když si to beru tak, že bych byla na jeho místě, tak bych se možná zbláznila. Nebo bych se sebou byla strašně nespokojená, nechtěla bych chodit ven, nechtěla bych, aby mě třeba někdo viděl, nebo... A Dan je prostě, jo, samozřejmě taky má někdy chvilky slabý. To máme všichni. Ale... Většinu času prostě v pohodě, směje se, prostě úplně má radost z maličkostí. Dokáže tě rozveselit třeba, jo, naopak, když ty jsi smutná, že máš svoji nějakou depku, dokáže. Že ještě nemáš svoje kafíčko a tak, jako. No, oni jsou občas horší věci, ale jsou. Já si dělám trošku samozřejmě, radace. Že je velká opora i tak. O, i tak já pro něj, takže... Co svatba, děti? Neplánujem. Nechcete? Já jsem to tak nikdy necítila jako děti, takže to prostě asi není nic pro mě. Mm-hmm. Nechci prostě a vlastně Donis tak nějaký mě přidal. Na mě je, abych vám popřál hodně štěstí. Působíte strašně vyrovnaně, strašně spokojeně, což je hrozně fajn. Já vždycky říkám, že v tomto mají mladí jako zelenou. Na druhé straně my jsme tady proto, a to už je vlastně i anunce pro všechny, kteří se na nás dívají, že těch penízků není nikdy dost. A vy víte sami, a už jste si to ochutnali, kolik stojí i jedna taková maličkost, aby si se mohl vlastně pohybovat. A jak ti to strašně moc usnadnilo život. Ono vlastně mě to i zachránilo život, když to takhle řeknu. Znovu říkám, těch peněz není nikdy dost a já budu strašně rád, když tady těm mladěchům pomůžete. Samozřejmě transparentní účet už uvidíte zase pod tím naším videem. Můžete jim psát, můžete jim samozřejmě posílat svoje vzkazy, informace, zkušenosti a budeme rádi, když taky peníze. Děkujeme, mějte se moc hezky. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je to s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.